tam nepůjde takhle. Jak to jsme to tam dávali? Takhle. Nedávali jsme tam ze spoda? No možná, že ze spoda jsme to dávali, děda. To se tam teďko ze spoda nedostanu. Počkej, tak mi vyndej tu. Počkej, nechci, pozor. Počkej. Ne, počkej, pozor. Jo, tak tohle to vyndáš ještě. Já vyndávat nebudu celý, já to jenom... Chceš pomoct? Je tu jsem. Ale jak tam dám, potom tam to teda nevím, protože to se musí vyzvednout nad to. No nic, nějak to tam musím dát. Podrž mi to trošku. Dobrý? Za mnou. Ještě za mnou strkej. No ty se směješ. Není sranda. Tohleto. Já se Já tobě vím. nesměju. Ale... Tak teďka musíme dát to vrchní, jo? Jo. Teď to zase bude... Teď to nevyndám zase. Nevyndáš? Já potřebuju se tam dostat. Ach jo. Já mám strach, že to tam nepůjde takhle, tak... Ach jo. To mám být nahoře, že jo? Jo. Ach jo. Ne, to zbláznění. Tak. Ach, a teď tohle. No, teď potřebuju, já to musím vyndat a dát to tamhle nahoru. Kurva, všecko padá sráč. Jak to bylo? Tohleto. To bylo 5 centimetrů potřebuju. No, nahoru. Ne, ne. Asi si to musí vyndat, ale já nevím. Všecko na hovno. Já, dědo, nevím, asi se to bude muset... Nemůžu. Nic. Už nemůžeš? Nemůžu, jestli to na mě spadne teďkom na ruce, jak budu mít zlámaný ruce. Poleslen, ty vole. Počko mi tam zaleze, když nepotřebuju do prdele. Svině. Zasraná. Ne. Ne. Ježišmarja.
nebo nesedí. Asi sedí. A už hotovo. Tamhle to nesedí ještě, jo. Nevím proč. Ne, nesedí. Ale to je možná, že jo. Hotovo. Ne, už nemůžu. Tak, co dál? Něco, jak to tady bylo. Tak můžeš. Počkej, já ti to přinesu. No. Tady nějaký smetí nebo co to tam je. To bylo všecko nahoře, jo? Jo. Tady byla někde taky ta zelená taška nahoře, někde nevím. Počkej, tohle to bylo tady v prostředku. Aspoň se tam dostaneš. To tady. Tohle nevím, co je, jestli to je tapeta, nebo to není To je tapeta. papír všelijaký. To bylo tady taky nahoře až. Jo. Tak. Dál. Co ještě? Tady tuhle tu krabici dáme No nahoru. počkej, tak to jsem měl dát až tamhle někam dozadu teda. No, ta byla vepředu totiž, já jsem se toho hrozně divil. Kurva, pes. Že byla vepředu, víš. Tak musíme dát tu krabici, na to dát tu bednu. Tu krabici napřed jde. Máme štěstí, že to tam bylo. No tak to zabudujeme všecko. No nic. Tak co dál? Tak, tohle to už bylo tady.
Tohle už bylo tady. A co tadyhle v tom prostředku? No já ti přinesu ještě věci. Takové. Ještě nějak tohle se sem bude muset vejít. To jsem měl dát nahoru. A tamhle ze strany, no. Budu to tady lovit zase potom, no, to je jedno. Proč to tam nejde? Zase tak víc. To jsem to měl dát za, no, má být za tou krabici všecko, teď se tam nedostanu. To děláme blbě, no, ale co mám dělat, nic nemůžu dělat. Už to dědo zavři tu horní. Tečka. To viděli. Ne, no, nevím, jak to dopadne. Tyhle ty častější používáš, věď? Jo. Takže ty přijdou sem. Tak, nedávají to takhle, jak to na úzku, teda na šířku. To se to rozpláče, rozteče stejně. Tak ještě dědo budeš muset otevřít ještě ten nahoře, protože jsem u sebe koukal, že tam mám ještě nějaký věci, co patří úplně nahoru. Počkej, no tohle sem patří taky. Tohle to je nějaký, to by mělo být někde jiné, tyhle ty věci na ty lahve. Už to jde někam dávat, viď? Ale je, všechno se někam musí dát. Co ne, dědo. Ne.
Tak. Tak co, vršek zavírám? Co? Vršek zavírám? Jo. Vršek zavírej. Tak začí žehlička ještě. Žehličku mu potřebovat. Tak, co dál? Pozor. Tohle se ne, tak to dám nahoru. Tady jsou igelity. Igelity. Tohle ještě patří, prosím tě, nahoru. Tohle patří doprostřed. Tak jsem to mohl dát semhle k tomu. No. Tam drží. Blbé. Kde je ta tvoje čepice? Dáme dozadu a štěpici někam. Když on se to musí chytit, tam člověk nechce. Nevím, kam to dát. Co dál máme? No já to držím, já čekám, až ty si to tady nějakým způsobem urovnáš. Už je to urovnané. Způsob žití a přežití. Nevím, kde byly deštníky. Nahoře, tady. Ale tak to je jedno, tak to dáme sem dolů. Už je to tam. A mě už zase začíná pálit žár.
Ježíš, já ti to jenom dávám sem a ty si to rovnáš Už podle je sebe. Už to tam je srovnaný. Už je to tam srovnaný, jako žito. Tak, co ještě? Tohle jsem dlouhej teďkom. Tady to rád. Otevři ještě nahoře, to ještě patří ty vole nahoru. Vysadím dvířka, ještě na nás spadnou dvířka. Dáme mi rozbitou hubu. Počkej ještě tohle. Je to tady. Kam to bude?